Krásný dobrý večer, ahoj. Díky. Abych věděl, ke komu mluvím, tak prosím vás, můžete zatleskat ti z vás, kteří jste díky pandemii přišli o práci? OK, tak za prvý, to je možná poprvé, co tomu tleskáš, co? Takže už to nebude tak horký. Můžu se jenom zeptat, zakřič na mě, co jsi dělala předtím? Jenom abyste to slyšeli všichni. Tak moc, jo, že ani neotevřela pusu. Dobře, OK, tak já tě teda nebudu nutit, OK, protože stejně vám budu vykládat o sobě, že jo. Hele, když se blížila tady tato krize, tak já jsem na začátku roku 2020 jsem si říkal, hele, já budu v pohodě, nemám jenom jedno povolání, to zvládnu. A ve chvíli, kdy mi vláda během jednoho týdne zakázala vystupovat se stand-upem, pořádat kurzy rétoriky a provozovat v Brně hudební a divadelní klub, tak jsem si řekl, uf, ještě, že mám ty stolní fotbálky na středních školách. A odjel jsem na chatu. Oni pak zavřeli ty střední školy a já jsem si říkal, ty vole, tak je to komplet. To je neuvěřitelné, jak blbě jsem si vybral. Hele, já jsem si hned v ten moment vzpomněl na všechny ty svoje kamarády, jak mi vždycky říkali, kteří makali v těch korporátech, že jo. Vždycky říkali, hele, já ti tak závidím, tyjo, ty děláš to, co tě baví, ale vlastně ty máš v životě tolik srandy. Tehdy to byla taková sranda, vám povím. A i slza ukápla. Ježišmarja, takže já jsem pak sledoval na Instagramu ty jejich fotky, že jo, jak prostě jsou na tom gauči, zakrytí dekou, s notebookem, s kakaem vedle, hashtag zase home office. Zatímco já jsem tam dával jenom svoje selfiečka s hashtagem snad ne homeless. Protože takhle, rok se s rokem sešel a na té chatě bydlím. Což má spoustu výhod, jo? Jakože třeba když venku fouká, poznám to tak, že fouká i vevnitř. Ne nějak moc, jo? Přece je tam perodrážka. Ale cítíš to. Ježišmarja, hele, jako všichni kamarádi, kteří tam za náma přijeli, ať už to byly páry nebo sami chlapi, tak vždycky chlapi se to tam procházeli a říkali, tyjo, to je krása, v lese, chata, kousek za Brnem, tyjo, to je nádhera, romantika, já bych taky takhle chtěl žít. Hele, docela ti závidím, no, ale ta moje, ta by to nedala. Tvoje je s tím v pohodě? Takhle. Já vím moc dobře, že moje žena si pohodu představuje úplně jinak. Dokonce mám i pocit, jako kdyby její pohoda byla nepřímo úměrná té mojí. No, pánové, možná, že to tak máte, že jakmile jste hodně v pohodě, to není dobrý. Ježišmarja, hele, já jsem si všiml, jak se u mojí ženy změnil přístup a vidění toho, že žijeme na chatě. Na jaře to byla bláznivá romantika. V létě to byla netradiční dovolená. Na podzim se to změnilo v počítání briket, které vystřídalo zimní otázky typu a proč máme na hajzlu pořád místo dveří deku? Hele, jakože, co si budem povídat, já třeba když večer, my tam topíme normálně v kamnech, dřevem, což se teďka jeví jako docela výhoda, ale přišel jsem na to, že když večer oba dva usneme a zapomeneme přiložit do těch kamen, tak ráno, když se oba dva probudíme, tak oba dva společně zjistíme, že jsem kokot. Ta
taková zajímavost, jo? Já vždycky říkám, fakt, jo? Ale já mám vlastně všem, kteří žijete v bytech a v barácích, neuvěřitelně závidím, protože tam máte něco, co já ne. A to je stabilní pokojová teplota. Jo, protože opravdu, když zapomeneme přiložit, skončí to takhle. A když tady tenhle ten joke slyšela moje žena, tak nebyla úplně ráda, ona není úplně nadšená, že si s ní občas dělám legraci, ale ten humor je pro mě neuvěřitelně důležitý, jo? Protože vy tam všichni v tom cítíte tu pravdu, jo? Jakože tam je to utrpení, jo? Ale právě pomocí humoru to ze mě vychází ven a mě ty sračky potom neděsí v noci. Jo? Tam moje první zkušenost s testováním byla v době, kdy o tom jenom kolovaly mýty a legendy, jak moc je to hrozný. Jo? Tehdy jsme nikdo nic nevěděli. A já jsem to potřeboval kvůli nějakému natáčení, a tak jsem byl v Brně, v Židenicích, v takové řadě. A to byla doba, kdy jsme mezi sebou v té řadě měli opravdu poctivé 4 metry. Když někdo zakašlal, tak je 15. A ty vzorky odebíral člověk, který byl kompletně oblečený v nějakým skafandru a měl v ruce 2metrovou tyč, kterou měřil vzdálenosti a zároveň popoháněl slabší a pomalejší kusy. A já jsem se bál. Upřímně řečeno jsem se bál. Přišel jsem na řadu a ten člověk mě docela uklidnil, protože jsem podíval zhluboka do očí a řekl: poprvé? Já jsem samozřejmě řekl, jo. Podívejte se, není čeho se bát, já vezmu tady tenhle ten štětaček a vložím vám ho do levé nosní dírky, pak do pravé nosní dírky a potom vezmu tady tenhle ten kartáček a vložím vám ho do krku, trošičku to štípne, nic víc. A já jsem řekl, můžeme? A on udělal. A já jsem si nablil do pusy. A s těma blitkama v puse jsem odcházel naprosto v šoku, co se to tady do prdele stalo. A ještě jsem se otočil, abych viděl, jak ten hajzl se ode mě otočil na někoho dalšího za mnou a řekl, poprvé. A nakonec mě skáslo 1700 pade. Ale mám pocit, že jsem se ten večer o něco déle sprchoval. Takže já jsem si řekl, hele, to fakt už ne, a začal jsem se hlásit do nemocnice. Tam jsem si říkal, tam budou vědět, co dělají. Takže jsem tam přišel a ta doktorka, to už byla doktorka nebo sestřička, zkrátka zdravotnice, tak se mě zeptal, už jste někdy byl na testování? A říkám, byl. Nejprve levá nosní dírka, pak pravá nosní dírka, nakonec krk. A ona, ne, krk už se nedělá a už stačí jenom jedna dírka. A říkám, dobře. A ona opravdu velmi umně, kroutivým pohybem to do mě vložila, vyndala. Já jsem to ani necítil. A co si ve mně? Jako by se chtělo zeptat, nemohla byste jít tu druhou? Tak dobrý to bylo. Takže já jsem se tam hlásil už jenom furt tam na to místo, protože tam to bylo v pohodě. Ale jednou se mi nepodařilo vychytat termín a musel jsem mít ten test, takže jsem se přihlásil v Brně na brněnské velké výstaviště. To byla taková ta totální masovka. Jo, to znamená, že já jsem tam přišel a tam nedělali zdravotníci, tam dělal prakticky kdokoliv, jakýkoliv brigádník, který přišel na inzerát typu nebojí se smrti? Rád strkáš různý věci do různých lidí? Tenhle job je právě pro tebe. A přišel jsem tam a ten týpek mě totálně odrovnal hned u vstupu, protože já jsem se k němu blížil a on říkal, dobrý den, máte preferovanou dírku? Můžete se jenom prosím vás přihlásit ti z vás, kteří jste dostali tuto otázku na preferovanou dírku? U testování, prosím. To
vole, tak jenom Brno, mazec, jakože, no moc vás tady není. Takhle, jako, já jsem zjistil, že, nebo takhle, já jsem řekl, no já nemám asi preferovanou dírku. On řekl, dobře. A byl to jeden z těch zmrdů, který si zapamatoval z toho školení jenom jednu věc. Čím hlouběji, tím lépe. A já jsem pochopil, že se odsud můžeš dostat sem. Takže teďka už vím, že mám preferovanou dírku. Protože ta druhá je perforovaná. A já vím, že byste někteří byli radši, abychom přeskočili téma covidu a testování a že už byste na to nejradši zapomněli. Ale o tom to právě je. Jo, takhle funguje komedie. Protože ty sračky výjdou v pomocí smíchu ven. Díky moc.